u nového videa. Dneska tu máme Tycoon Hotel, druhé díl. Takže tak. Ne, přiznám se vám, trošku jsem jako za kamerou něco dělal, ale zase jsem moc toho neudělal. Zápětí vám ukážu, až se mi to načte. Teda pokud se mi to načte, jo. Jo. Takže zápětí jsem udělal. Tady jsem zjistil, že tady máme nějaký takovej, co nám nějaký vylepšování upgradey. A to je všechno. A zápětí jsem si teda vylepšil ty pokoje na maximální a teď tady mám 2 nové pokoje, které a 1 uklízečku. To je vlastně všechno, co jsem udělal za kamerou. Ale taky mě to stalo trošku víc úsilí. Takže tak. No já bych řekl, že teda jdeme uklízet, to je uklízečce, protože je nová, takže není zase tak rychlá jako naše první uklízečka. Já bych dal next room, ať máme co nejvíc koj. Tak, jdeme pro další penízky. A budeme mít level 4. Už vím, za co se dostávají ty hvězdy. Dostávají se vlastně za to, že když něco koupíte, tak jak můžete vidět, vám přibydou hvězdy. Strašně jednoduchý. Tady nám nechali. Jo, dýška ještě. Tady máme nějaké dýška. Tady někdy asi. Tady máme taky nějaké dýška. A tady napravím taky tady nějaké dýško. Tady tady nějaké penízky. Takže tak. A teď už, jo, ještě to taky. To by dávalo smysl. Vezmeme to laďáky 3. Taky bychom potřebovali nějakého zaměstnance, který by nám doplňoval to laďáky. Protože jak vidím, tak už nám chybí. Takže tak, 1, 2, 3, tak. Uklízečka nám teda krásně uklízí. Hodně nám dobře uklízí. Teď tu spodní uklízečku už neřeším, to už je to. Ale stejně bychom jí tady mohli pomoct. Prostě, ježiš, zase ty toaleťáky. Takže prostě aspoň pomůžeme to poklidit. Ježiši. Pak bychom někoho potřebovali, kdo by je doplňoval. Všichni jinak pracují. A já. Dobře, nepotřebujeme toaleťáky potřebujeme tady. Tak můžete jít. Penízky si vezmu. Tak já si teda dám vylepšení na tu uklízečku. Nějaká nový povolání. Co nám tam dole přibylo? Schválně. Plus 1 recept. To moc teď nechápu. Ale tak do toho budeme investovat. Takže jdeme dolů. Bude tam 400 aspoň. Ještě potřebujeme aspoň 90, 80. Možná 70. Jedno. Já myslím, že to za chvilku vyděláme. Takže tady máme 2 peníze, teda už 4. Už mám 500. Teď máme 539. Chybí nám. Co? Hoře? Někdo chce žehličku, tak jdeme pro žehličku rychle. Rychle veme žehličku. Tady máte paní žehličku na židličku. 1000 už máme. Tady nám taky dělí nějaký jíčko. OK. Tak.
Dobře. Je, ještě tady. Zatím vezmeme všechno, co... Tohle, já se o ty toaleťáky teďku nebudu starat. Fakt ne. Ale... Chci vědět, co se stane, když koupím tu recepci. Jakože tady bude nová recepce, nebo... Jo! Aha, takže teď tady budou 2 fronty, takže bude rychlejší to. Teoreticky by se ještě vlezla 1 recepce. Třeba teoreticky. Takže tak. Ale také upgradenu toto. Upgradenu to třeba na zelenou. A tak upgradenu ještě tu uklízečku jednou. To je asi zase maximální level té uklízečky, bych řekl. Ano. Teď nám chybí ještě vylepšit ten pokoj. Tady ten. Jo. Ještě 2 nám chybí vylepšit. Takže za chvilku vylepšíme, já myslím, že... Ježiši, zase chybí tohle nějaký... Jak dlouho netačíme? 7 minut. To je docela dobrý čas. Tak. Já myslím, že bychom dneska mohli dodělat střední level. Možná ještě začít dělat 4., ale to podle času. Tak. Teďka budu ještě pro ty další 3 toaleťáky nahoru. Ať nám vydělají peníze i záchody. Počkat. OK, tak už můžeme 4 toaleťáky zadat. Teďka nevím, sice nevím, čemu by mě to bylo, ale dobré. Tak. Tak já teda rovnou tam dám všechny ty peníze. Tady nám dávají další dýška. Takže tak. Uklidíme, pomůžeme uklízečce. Tak. Už tu máme 6 pokojů. Z toho 1 z toho 2 ohavný, bych řekl. Ale máme tu 1 000 000 dýšek. Takže já se nebudu zlabit. Tady máme dalších 1 000 000 dýšek. To už bude stačit, ne? Nebude. Možná tak. Tady nám nějaký dýška taky dali. To bude stačit. Dobré. Přesně 10 ještě. Tady nám ten toaleťák, který mám v ruce. Ještě přesně 10. OK, tady, něco na tady. Něco na tady tíká. Dáme modrou třeba, ať nemáme všude. Yes. A máme další level. Tak. 3 toaleťáky. OK. Vyčkat. Takže můžeme si otevřít další to. Další. Jo, ještě tady. Jo, někdo volá, že chce žehličku. Upgrade teďko nemůžeme. Někdo volá, že chce žehličku, takže jdeme rychle pro žehličku. Kdo ji chce? Rychle musíme zakročit. Tady nahoře úplně. Jdeme! Já jdu rychle. Děkuju za peníze. Tady ten pokoj ještě dáme na level 2. Dáme třeba zelenou. Že by, počkat, já si tady vezmu penízky. Že by konečně nějaký ten, co bude doplňovat toaleťáky. A nebudu to muset dělat já. Kouknem se. Když to je... Máme na to, tak to já koupím. Teda za svoje skoro všechny prachy. Tak já koupím rovnou speed na něho. Jo, a je to pravda, on fakt. Tak, vylepšíme ho. Teď už asi se nejde vylepšovat, takže tak.
tak teď už nám bude doplňovat toaleťáky. To jsme přesně chtěli. A už to máme skoro všechno automaticky, teď už vybereme jenom prachy a to, ale stejně. Kdybyste chtěli další video, můžete dát like a odběr a sdílet. Já teda teď zaplatím ty peníze. A teď ještě potřebujeme 3 toaleťáky. Já si tady vezmu, snad je loader doplní, anebo já myslím, že loader doplňuje toaleťáky, ale moc pomalu. I když ani nevím. Tak já se vám ozvu já se vám za chvilku ozvu. Tak jsem zpátky. Dodělal jsem všechny 3 vrchní pokoje na 3. level. Odemkl jsem další sekci a vylepšil jsem dolní uklízečku. Ale bylo to teda dlouhavý. A teď jdeme teda asi na další pokoje. Takže tak. Teoreticky bychom mohli končit. Ale tak jo. Já nevím, jestli to mám končit. Ale dobrá. Takže koupíme nový obchod. Teda, proč říkám obchod? Jak si říct pokoj. Tak, tady se nám otevřel nový ten a uklízeč. Jo, ještě vám teda tak já myslím, že toto může stačit, ale ještě vám teda nakonec ukážu, jak se upgradeuje, takže tady máte vždycky, kolik musíte mít a dáte, upgradeujete nějaký skiny. To jsou mě. Otevřeme toto. Open Beach Hotel, Open Motel Fund, Beach Hotel Fund, Horizon Hotel, OK. Já si vezmu tady toho zatím. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Budu rád za like, odběr a sdílení a čus.